Čau, já jsem Dom a tohle jsou nový Fashion News. Converse přichází s další částí minidokumentu s názvem Forever Chuck, kterou vede modelka Winnie Harlow. I am Winnie Harlow and I'm a model. I like that when I wear Chucks, I don't feel like I have to be trying to make a statement. I feel like myself when I'm wearing them. Antisocial Social Club nám servíruje detailní pohled na všechny věci ze Spring Summer Dropu. Undercover a jejich fall kolekce je tak trošku jak z jiného světa. Tento rok nám nejspíše přinese kolaborace mezi značkama V-Lone a Fragment Design. Chromeheart využilo umělce Meta DiGiacoma na custom designy. The art that I like is illustrations and paintings. So within going from being a 13-year-old kid to experiencing nothing to where I am now experiencing a lot more. Klota a Ian Connor posílají mini kolekci multi-camo oblečení. Off-White nám posílá video, jak vypadla jejich dámská Fall Winter kolekce. Babe věnuje dvě exkluzivní trička dvou interpretům, Big Seanovi a Travisu Scottovi. Rev Simmons a Fred Perry přinášejí společnou kolabo kolekci Spring Summer. Kolekce Fall 2017 od značky Elite nese podtitul Agresivní elegance. A Part je jméno nového dokumentu od Goshi, kde se zaměřuje na modely od této značky. Virgil Abloh oznámil spolupráci s Boys Noise na kolekci s jménem Mayday. Offset s Migos jako model pro exkluzivní editoriál značky Fear of God. Adidas Athletics a Reigning Chain posílají další kolaborace, ale tohle je první, která obsahuje Prime Knit. Rick Owens a jeho Fall Winter 2017 je alternativní. Přesně tak alternativní, jak bychom čekali. Odkazy na všechny tyhle věci, o kterých jsem mluvil, budou na naší stránce themac.cz.